He wanted his life really to matter. On chtěl, aby jeho život měl cenu. And maybe you guys want some of that same thing. Možná chcete něco podobného. Maybe you want your life to matter, or you want to be part of something bigger than what you can accomplish by yourself. Možná chcete taky, aby váš život měl cenu a chcete být součástí něčeho většího, než to, co jenom sami svojima vlastníma silama můžete dosáhnout. I think you're going to like this story, and I think you're going to find a lot of stuff that you can connect with this man. Myslím, že ten příběh se vám bude líbit a doufám, že v tom najdete věci, se kterými se budete schopni stotožnit. So this story starts on just an ordinary afternoon. Ten příběh začíná jedno normální odpoledne. Two men are walking to the temple in Jerusalem. Takhle dva muži jdou ke chrámu v Jeruzalémě. They wanted to go there to pray and spend time connecting with God. Oni se tam chtějí modlit a strávit nějaký čas s tím, aby se přiblížili Bohu. But their plans quickly changed. Ale jejich plány se úplně změnily. On their way up the steps, they came across a man who had been lame from birth. Když takhle šli po schodech k tomu chrámu, tak potkali muže, který byl od narození chromý. This man was over 40 years old and he had never stood on his own 2 feet. Už mu bylo přes 40, ale nikdy nestál na vlastních nohách. Every day, he had to depend on his friends and family to carry him to the temple to beg for money so he could eat. Každý den musel záviset na své rodině, aby ho přinesli k tomu chrámu, aby mohl žebrat o peníze, aby mohl jíst. On this certain day, he stopped these two friends who were coming to the temple. A v ten den, o kterém mluvíme, on zastavil tyhle dva kamarády, kteří šli do toho chrámu. He was hoping that they'd just give him some money, but they didn't have any. A doufal, že mu dají nějaký peníze, ale oni žádný neměli. And then the first man I was telling you about said something quite incredible to the lame man. A ten první muž, o kterém chci mluvit, řekl tomu chromému muži něco zvláštního. I have no silver or gold, but I will give to you what I do have. In the name of the Lord Jesus Christ of Nazareth, stand up and walk. Nemám zlato ani stříbro, ale to, co mám, to ti dám. And he grabbed, Ve jménu Ježíše Krista Nazareckého vstaň a choď. and he grabbed the man's hand and pulled him up to his feet. Takže vzal toho muže za ruku a vytáhl ho na nohy. That's kind of crazy, right? To je docela šílený, co? Can you imagine what would have happened if, you pulled someone up to their feet who could never walk? Dokážete si představit, co by se stalo, kdybyste vytáhli někoho, kdo v životě nechodil, takhle na nohy? Everybody's watching. What if he falls to the ground and hurts himself even more? Všichni se na to dívali. Víš, co by se stalo, kdyby on spadl a ještě víc by se zranil? But this isn't what happened. Ale to se nestalo. The man jumps up and starts walking and jumping and praising God. Ten muž vstal a začal chodit a skákat a chválil Pána Boha. Of course, everybody around started to notice. Everybody around started to notice. Jo. Všichni, co byli kolem, tak si toho začali všímat, že se tam něco děje. They noticed this man who they had never seen walk before was jumping and singing and praising God. Všimli si toho, že ten muž, který nikdy nechodil, najednou tam skáče kolem a chválí Boha. And they were curious of what had happened. Tak se divili, jako co se tam děje. Maybe you're curious too. Možná se taky jako divíte a chcete vědět, co se tam stalo. So they crowded around the two friends, and the friends started to talk about the man whose power had healed this man. Takže se tam tak jako zhlukli kolem nich a ten muž, o kterém mluvíme, začal vyprávět o síle toho muže, skrze kterého ten muž chromý byl uzdravený. But back then, there were people who were in power, and they did not like to share their power. V té době ale byli v tom státě lidi, kteří měli určitou moc a neradi se o tu moc dělili. In the society these men lived in, it was the religious leaders who held the power and influence. A v té společnosti, ve které ty muži žili, to byli náboženští představitelé, kdo měli tu moc. And it was really annoying them that everybody was listening to these two men. Oni fakt jako neradi viděli, že všichni poslouchají tyhle dva muže. What they're talking about is ridiculous. Je to, o čem mluví, úplně směšný. What does it matter if they just help this man up? Jako, co na tom záleží, že prostě vstal ten chromý muž. They needed to put a stop to what they were doing. Toho museli prostě zastavit. So they put them in prison for a night. Takže je na noc seděli do vězení. The next morning, they sent them home and warned them to stop telling people about Jesus.
Druhý den ráno je poslali domů, ale varovali je, aby přestali mluvit o tom Ježíši. But you know what happened? They refused to listen to these religious leaders. A víte, co se stalo? Oni je prostě odmítli poslechnout. And this arrest was just the first of many. A tohle zatčení bylo jenom první z řady dalších. He and his friends would later go on to turn the world upside down. Tenhle muž a jeho přátelé pak šli do světa a úplně ho převrátili. Thank you. Díky.